Bertíku, pac, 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 zamávej do kamery, pac, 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 pac. Ano. A teď si lehni. Ano. Mrtvej pes, mrtvej pes. Bertíku, mrtvej pes, mrtvej pes. Ano. Máme to. Mrtvej pes. Zůstaň. Sedni, Berte, ke mně. K noze, pojď sem k noze. Hele, natáčíme to, tak musíš, dobře. No? Sedni si. Tak radši stop.